ulice Záhuní, Podříčí nebo Alfréda Havleny. V těchto lokalitách nechalo město Frenštát pod Radhoštěm opravit parkovací místa. Rozbité povrchy nahradil nový asfalt. Město v období letních prázdnin mělo mnoho investičních akcí a jednou z nich byla i oprava parkovacích zálivů. Bylo to na Záhunské ulici. Tam, jak se spravovala zhruba před 5 lety krajská cesta, tak ty zálivy nezůstaly opravené, tak my jsme chtěli dokončit celou tuhle lokalitu. Zároveň s parkovacími zálivy tady nechalo město opravit také část chodníku vedle panelových domů, který nebylo dříve možné zrekonstruovat z důvodu nevyřešených majetkových záležitostí. Ale my jsme to postavili do roviny, že chodníkové těleso je naše a dělali jsme čistěnou opravu chodníkového tělesa. Tak jsme opravili ten chybějící kousek a zároveň jsme ještě teď před zhruba 3-4 týdny opravili i zbylé chodníková tělesa na Záhunské a Dolní ulici. Větší rekonstrukce se dočkalo také parkoviště na ulici Podříčí vedle Tichavského mostu. Tady dlouhou dobu auta parkovala na hlíně nebo ve štěrku. Kdyby se někdo ptal, proč tam nejsou čáry, tak je to jednoduchá odpověď, protože ve chvíli, když tam namalujeme čáry na parkovací stání, tak v tu chvíli se sníží ten počet parkovacích míst, protože bychom museli jít podle normy, takže jsme to nechali takto, ve své podstatě neorganizovaně, ale s větší kapacitou parkovacích míst. Město v současné době připravuje k realizaci také další akce. Chystá se oprava chodníků od Beskydského sídliště až k náměstí, dále pak na Horní ulici. A vysoutěžena už byla také firma, která v příštím roce opraví schodiště na Horečky.